Tak Davide, hodně vyrovnaná partie, minimálně 40 minut. Kde se to potom zlomilo v té třetí třetině? Odešly Litoměřicím síly? Ale my jsme začali trošku víc bruslit. Vlastně jsme se slyšeli do brány, protože první 40 minut to nebylo od nás ono, že jsme měli 10-denní pauzu bez zápasů a je to prostě takový výpadek, než jsme se zase do toho dostali. Ale to se nemůže mluvat, prostě vlastně my jsme byli trpěliví, nedělali jsme zbyteční fauly, nenechali jsme se vyprovokovat od nich. Pak jsme dali první gól a to si myslím, že se zlomilo, že jsme ho dali my. A vlastně víc jsme si věřili, víc jsme chodili do brány a vlastně potom z toho padly další dva góly. To čekání na gol bylo dlouhý, pramenilo z toho i třeba ta nervozita na ledě, protože dneska se to hodně strkalo, pošťuchovalo, nějaký menší náznaky šarvátek. Říkám, nechci to stále jenom na Litoměřice, bylo to tam z obou strán, jo, ale tam měli nějaký hráči, co hodně provokovali. My jsme to naštěstí vydrželi, bylo to i z naší strany něco tam, ale říkám, nebyli jsme zbytečně vylučovaní, bohužel potom nám rozhodčí dal vlastně přesilovku 5-3, to jsme nevyužili. Ale potom jsme šli do toho dál a dali jsme ten gol. Konkrétně jméno Martin Havelka. Byl nějaký osobní problém tam, nebo to vyplynulo ze hry, že dneska jste byli konkrétně vy dva hodně takhle v kontaktu? A jak to vyplynulo ze hry, říkám, já jsem taky takovýhle býval, prostě, že jsem hodně provokoval a tohle z toho, takže v uvozovkách jako ho trošku chápu, prostě asi to tam má prostě tohle z toho, že takovej, že se nebojí do rvačky, nebo prostě nebojí se hrát do těla, takže prostě to tam má tohle z tu roli a říkám, já jsem se zbytečně právě nechtěl, prostě by jsem oslaboval, tím hrajeme na 6 beků, takže vlastně již není důvod, nebo prostě není proč, tak já se radši klidím s chladnou hlavou. Tebe zdobí ten knírek, to je samozřejmě věc Movembru, čeká vás taky zápas v těch růžových dresech, tak jak bereš tuhle akci Movember celkově, jak se těšíš na ten zápas v těch dresech a jak se ti líbí? Já se těším, protože já jsem vlastně odehrál nějaký roky v Kanadě a tam jsem vlastně do té doby jsem o tom neslyšel, takže já jsem rád, že tady jsme si vlastně sedli, kluci v kanceláři nám vyšli vstříc, jsme si prostě sedli, vzali to vlastně, nezali to zlehka, vzali to vážně a prostě jsme si řekli, že je to na dobrou věc, vlastně, že pomáháme vlastně sami sobě jakoby chlapům, že vlastně se jedná o tu rakovinu prostaty. Takže to vlastně jsme řekli, že vybereme nějaký peníze na ten foundation, necháme si knírky a vlastně ten management tady kladenský nám pomohl v tom, že nám vlastně zajistil dresy a vlastně ten unikátní zápas v tom listopadu proti tomu Prostějovu, takže já si myslím, že to bude nejen pro nás, ale i pro diváky takový zpestření. Vím, že v Čechách to není až tak obvyklý, že asi hodně lidí to nepochopí, že si řeknou, že to je prostě hacení, nebo já nějak to říct, prostě jakoby blbý zacházení s klubovýma barvama, ale je to jeden zápas a říkám, je to na dobrou věc, takže já si myslím, že všichni by tohle měli pochopit a přijít a ten zápas si společně užít.